to my tři nerozluční kamarádi, já, on a hy. My tři vysloužilí váleční veteráni. Válka nás dala dohromady. Ale pozor, válka nám také vzala spoustu kamarádů. A tak vězte, válka je k ničemu. Lidé tak k ničení a to je k ničemu. Ale zpátky k příběhu. My jsme tu proto, abychom vám dnes, vám všem, zahráli příběh o meči moci nejmocnější. Zdravím. Vážené publikum, my jsme tu proto, abychom vám všem zahráli příběh o meči moci nejmocnější. To pak musíme vrátit té paní kusičky. Já nevím, zmizel, nikdo umrat. Vážené publikum, moc, meč, moc je nejmocnější, není jaká věc. To si nemyslete, to je velice nebezpečná věc. Tato věc se nesmí dostat obyčejnému člověku do ruky, protože jakmile ho obyčejný smrtelník v ruce má, tak se z něj stává nebezpečný mocipán, či mocipaní, toužící po všech pokladech tohoto světa, to je zlé. Ano, proto tento meč vždy strážil to stejné smrtelný. Ale jedno hodné. Nikdo už si přesně nepamatuje, kdy to bylo, ale bylo to někdy odpoledne. Se to stejné smrtelný a meč mocnější ztratil. Ale zpátky k našemu příběhu. Hlavním hrdinou dnešního příběhu není nikdo jiný než carevič Ivan. Ano, jsem to já, carevič Ivan. Velký válečník, nebojácný bojovník. Nikdy jsem se nikoho nebál. Bojoval jsem proti obrovským přesilám. Porážel jsem tisícihlavá vojska. Sekal jsem hlavy Turků, Tatarů i Mongolů. Všichni se mě báli. A kdo se mě nebál, tak se brzo začal bát. Ale jednoho dne, po velké a krvavé bitvě, když jsem si u lesní tůmky smíval s rukou nejvíc nepřátel, stala se zvláštní věc. Přiletěl ke mně ptáček a pošeptal mi: každý svět je chrám nekonečný. Přinesl mi klíček. Pak jsem to všechno uslyšel. Pak jsem uslyšel pláč všech těch vdov, které jsem na světě zanechal. Uslyšel jsem pláč všech sirotků. A pak mi to došlo, že nejsem žádný nebojácný bojovník, obyčejný vrah. A plakal jsem s ním.
Ale pak jsem se rozhodl, že otevřu brány svého panství a všechny vdovy i sirotky pozvu k sobě na hostinu. Vdovy, vaši muži se nikdy nevzdali. Sirotci, vaši otcové nikdy své přátelé nezradili. Byli stateční, byli skvělí, byli prostě jedineční, ano. Byli skvělí a jedineční. Ničeho se nebáli a bojovali. Na vás vždycky mysleli, vždy vám pohledy posílali. My jsme bojovali a smáli se a bylo vám společně dobře. Ničeho jsme se nebáli. Na vás jsme vzpomínali statečnost. Ale pak, když se všechno snědlo a vypilo, všichni odešli. A já jsem zůstal sám. Jsem sám. Ivane, co tady tak sedíš a fňukáš? Slyšela jsem o tobě, že jsi neporazitelný bojovník. Tak bys mi to mohl ukázat. Přišla jsem si s tebou poměřit své síly. Chod se meče! A jak se jmenuješ, krasavice? Já jsem Maria Morevna, krásná carevna. Neporazitelná bojovnice! Musím ti říct, že já už to nedělám. Už nebojuju. Teď jsem kuchař. Prosím, dáš si boršť. Kej boršť? Z tebe udělám boršť. Co je to za ohromnou sílu? Meč moci. Přestaň, proti tomu se nedá. Nedá. Tohle je skok moci. Přestaň, Mario Morevno, já už to nedělám, nebudu. Přestaň. Jak nebojuješ? Běž pryč, vem si zbraň, vem si něco, nejsi žádná vůbec pro mě, jdu tam. Ty přestaň, ty něco dělej, ne? Ještě jeden bojuj! Dále. Abych snad měl říct já ne, ale obsazeno. Třeba to vyjde po druhý. Dále. Přejete si. Já jsem tam, ano, to nemám to. Dobře, no. Jestli se vzdáváš, tak je čas pro to udělat finální, kardinální, poslední, nesmrtelný haťa. Stop! A tady, vážení diváci, zde ho vidíte. Meč moci nejmocnější. Můžeme vidět, co to dělá s obyčejným smrtelem. Takže máte, když ho někde najdete,
Nikdy. Ale nikdy. Nedotýkejte. A my jedem, hop! Stávám se! Stávám se! Co se to stalo? Takový zvláštní klid měl ve stoupu. To je ten bož. Víš ty co, Ivane? Ivane! Zdávám se, nezabijejte. Dobře, umluva. Nezabiju. Vezmu tě na svůj zámek a tam mi budeš vařit. A tak jak řekla, tak udělala. Přestavba. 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 A pak se Maria a Ivan ocitli v jejím panství. Ale ne jako muž. Žena a její muž. Ne jako carevna a car, ale jako paní a její kuchař. Ivane, hajdi do kuchyně. Ivane, mám hlad. Uvař baršť! Takže prosím, bož, dvojtáto se pořádně ostrý, to první, jo, tak jdeme. Hej. Pani, jeden boršť. Ivane, po dobrém boršti dala bych si chlebíček. Takže ne chlebíček, pořádně propečený doma, jo, takový pěkný s kmínem, může například dělat šup, no, větší kostel, Ivane, dělej. Marie Morevna, krásná cena, chlebíček. Ivane, dobře jsem se najedla, mám chuť spát. Něco dobrého na spaní. Tak, co je dobrého na spaní? No tak třeba čaj z vrbovky úzkolisté, jo? Pořádně to vylouhuj a chrápe pořádně, no. A ten, Pardon. Marie Morevno, krásná carevno. Čajček na dobré spínkání. Tak, Ivane, sem. Marie Morevno, ještě než usnete, můžu vám rozčesat vlasy? Fuj, to nesnáším. Když se Ivan podíval do spící tváře Marie Morevny, pocítil, že tím zahořela láska. Chybí světně chrát, nekonečný drahokam. Otevíráš tam meze nám samost. Pod krunýřem tvým
srdce tvoje uvělí, lásce záhy podléhá, to ví. To jsem se dobře vyspala. Mám chuť si jít zabojovat. Ty, Ivane, zůstaneš doma, vyluxuješ, vycítíš, vypulíruješ všech 12 komnat. Jen tě upozorňuju. 13. Si nevšímej. Čau! Klíček. Zámek. Zámek, klíček, klíček, zámek. Zámek, klíček, ptáček, klíček, zámek. Zapadá či nezapadá? Zapadá. Funguje či nefunguje? Funguje. Mám jak dělat. To se nemělo stát. To neustále se děje. Ale je to ještě zamčené, ne? Není to zamčené. Co znamená, že? Dále? Díky, pojď. Jak to?
Jdu si pro tebe, Jaroučku! Kde jsou schody? Tady jsou! Ivane! Já jsem Kostěj nesmrtelný. Já jsem Kostěj nesmrtelný a jdu si pro tebe, Ivane! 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 Je to prázdné teď. Tohle, viď? Tohle je prázdný. A my budeme taky prázdný, až to zjistíme, ne? Mario bude hrozně naštvaný. Můžeme to nechat. Co budeme dělat, ale? Něco, prostě musíme nezmyslet. No, zapít, ne? Klobok! Super nápad! Ale není, ne? Máš dobrý klobok. Ale víš co? Víš co, budeme dělat jakože nic. Já mám vždycky na to. Jo. Ale ten to nefunguje, Jado. Jako nevypadáš jako Kostěj vůbec. No. A když takhle jako na rafiči. Ale Máry pozná. Potřebuješ aspoň známek. Já jsem Kostěj nakonec nikdo nedokáže usmrtit. To se ztraky. To je dobré. Už jsi skončil? Můžeš mi říct, co tady děláš? Já jsem Kostěj nesmrtelný. Je tak, ty jsi Kostěj nesmrtelný. Tak, to vyzkoušíme. Řekni kde, Ivan, nebo ti propíchnu harmoniku. Jsme 5. Skvělé. Tak se přesvědčí. Ale! Proč to řekl? Ivan! Jen počkej, tady není. Kde je Ivan? Třeba u Kostě? Jo, třeba Kostěje. Takže je u Kostěje, jo? No, dobře. Jen počkej, Kostěj. Naštěstí vím. Kde bydlíš? Přestavba. Přestavba. No, přestavba. A snažte.
Mario, koukám, že jsi mi přinesla meč. To koukáš špatně. Já jsem ti přišla říct, že ti to dneska moc sluší kosti. To už na mě nezkoušej. Jednou ti to vyšlo, ale naposled. Přišla jsem si pro Ivana! Kde je? U mě. Dej mi meč. Dám ti Ivana. Žádný meč ti nedám! Nedej mu! Štěj! Neštví mě! Odevři! Sestro, přešila. Jsem připraven vyslechnout tvé pokakání. Kde je Kostěk? Kostěk! Vidíte v kyně. Chcete si poslechnout, pozorovat nějaké video, nějaké maxi safíka. Přijďte, jasně! Počkej, ještě tam jsou nějaký zajímavý tituly. Je tam třeba princezna s paroháčem na čele, nebo Vrať mi meč a 7 trpaslík. Já ti říkám, neštví mě, Kostěji! Neposílej sem ty páprdy a odevři! Chcete poslat nějaký dopis, nebo nějaký reklamační pojištění na blbost? Já jsem má... Co je? Ty ne, nejdřív já! Já jsem Maria Morevna. Krásnice. Já chci mluvit s Kostějem. Krásnou čurna, pro vás máme depeši. Mario Morevno, krásná carežno, stop. Hledej si někde chceš, stejně nikdy nenajdeš, stop. I kdyby si prošla celý svět 3krát tam a zpět, stop. Díky za Ivane, je to skvělý kuchař a bezvadný společník. Zdraví tě, Kostěj nesmrtelný, má úcta, stop, stop. Naschledanou. Jen počkej, Kostěj. Já si tě najdu. A tak Maria Morevna vyrazila na dlouhou cestu. Nevěděla, kam jít. A tak se rozhodla. Maria Morevna byla zde. A rozhodla se, že nejdříve půjde na jih. Bylo to nejblíž. Ale tam Kostěj nebyl. Vydala si proti úkol a šla na sever. To bylo nejkam. Ale tam Kostěj také. I rozhodla se. Vydá se na východ. Na západ. A zase na jih. Nikde Kostěje nenalezla. Ale jednoho dne se ocitla tam, kde měla být. Ahoj Mario. Vím, proč přicházíš. Fuj, babo, to jsem si tě lekla. Ty jsi nám slušného vychování. Já jsem mladá jaga. Ty se nauč pěkně chovat. Mladé Jago, vylez! Omlouvám se, Mladé Jago. Já vím, proč přicházíš a vím, koho hledáš. No, tak mi řekni, kde najdu. Až splníš můj úkol. Úkol? Já jsem carevna. Zapomeň! Zapomínám. Mladé Jago, omlouvám se, splním tvůj úkol. Uvaříš čaj z vrbovky úzkolisté. Co? Čaj? Z čeho? Z Mladé Jago! Čaj z čeho? Semínka! Ale já jsem blbnice. Žádná zahradnice.
Co koukáš? Nefunguje, Mario. Nekryjte meč. Ano, jsem. Vyškádej na ně. Pro něj šáhne okamžitě končí. Děti to vědí. Nějaká věc. Syp. Tak, semínka. Jak to, že nerostete? Musíte růst, to je rozkaz! Rostou. Jenom pomalu. Ale mladá, já nemám čas. Ale máš čas. Stejně jako všechno má svůj čas. Však opad slunce, jak se líně sune po podloze. Nebo stromy s jakou tichostí rostou. A nebo semínka s jakou pečlivostí si vybírají tu správnou chvíli, kdy vyplíčí. Tak jako tato moudrá bylina, i my se máme naučit rostit pomalu, miluje čas. Protože rozkvétá a uvadáme v souladu s přírodou, ať už to chápeme, či nikoli. Tento projev byl napsán umělou inteligencí ChatGPT. Rostou! Mladá jako! Rostou! Rostou. No já to říkal. Tady udělej výluch. Tak, a ten dones staře jazyk. Ne starší. Dobře, jak vidí? Bydlí tamhle, za tím brodem, tam se vydej na tu cestičku a ten brod přeskoč. Jo. Tady. Tak 3krát zaštěkej, Hav! 3krát ti musí zakručet břiše. A 3krát zašťourej do země. A budeš tam, co by... Počkej, jak to bylo? Co by dub, ten strom. Jo, jasně, zkusím. Kdo mě to ruší? Čichám, člověčinu. Rovného chod. Vítej, Mário. Vím, proč přicházíš. Tady jako tohle nám posílají naše sestra. No, čau. Od sestry. Dobrá. Może tě nesežeru. A jak se má moje mladší sestra? Je pořád tak krásná. Je pořád tak mladá. Je krásnější než já. Jste obě stejně krásné. Správná odpověď. Nesežeru tě. Vím, koho hledáš, Mario. A poradím ti, když splníš můj úkol. Dobře, Semínky. to znám. Semínky! Syp. Konívky. Stará jako rostou! Wow, pšenice! Super!
škoda. No, ty poradíte. Tak, teď upečeš chleba. Jak se to dělá? Mouku umí, těsto uníst, chleba ty péct. Peču. Ne, ještě ne. Já nemám čas. Baba to nepozná. Prosím, chleba. Fuj, to je nedopečený. Mario, ještě jednou, znovu. Aha. Meru. A peču. Tak teď. Něco spát. Prosím, máš chlebíček? No, co to je? Není chleba. To je úplně spálený, to nechci. No, Mario. Správně. Čaj došel. Mám já. Tak, možná. Jestli to dělá správně potřebu. Máte je lepší než. Prosím, staré jako. To vůň. Tomu říkám. Dobře upečený chleb. Mario Morevno, krásno carevno, naučila se trpělivosti a naučila se upéct dobrý chleb. A nyní ti poradím. Upečte jste jeden. To je můj. Upečte jste jeden. Upeč ještě jeden a dones ho mé nejstarší sestře. Naše nejstarší sestra, Baba Jaga, je z nás nejmoudřejší a nejmocnější. Na slovu jí poslechní, jinak je s tebou zlé. Děkuju. V chalupce, na kuře nočce. Přesně. Tady. Halo? Babo Jago? Tohle vám posílají vaše sestry. Jste tady někde? Můžete mi prosím pomoct najít mého Ivana a Kostě nesmrtelného? Ne? A když vám dám tenhle krásný, vonavý, křupavý chléb? Co říkáte? Já říkám, češ mé vlasy. Co vlasy? Co je to? Širý svět je velký chrám, nekonečný dráhotam, otevíráš stán, bezedná samota, když mi vlasy pohladil, já jsem sama chtěla být, v bitvách vítězit, mečem se být, ale teď bez jeho polibku necítím se naživo. Bez jeho dotyku.
Jako? Nazdar, Marie Morevno. Teď mě dobře poslouchej. Baba Jaga, mohla je. Mě zaskočil chlebíček. Tam byla moc zrníček. Chceš ho? Když je moc zrníček. Odmoc. Děkuji. Počkej, nebuď pivu, já můžu neboukat. Co to je? No nevím, to jsme našli tady. Ojej. No, ale už jsem připravená říct ti celou pravdu, no tak můžeš. Hej, já jsem moudrá Baba Jaga. Moudrá je i moje brada. Vím o tobě už od mlada. A ty si pěkně zlobila, kostěje si přelstila, do cely zacelila a meče si se zmocnila a meč ti dodal cíl zlou. Učinil z tebe nepokazitelnou a teď meč vládne nad tebou. Teď je z tebe žena zlá, co chce jenom bojovat, zas a znovu dokola. Dělal se rší mohyla, kostěje si přelstila, tím to všechno zbrblila, Ivana si ztratila. Ale já jsem nechtěla ho ztratit. No, promiň. Ale, Marie Morevno. Už to není jenom uchaz. Tak poslouchej. Tak poslouchej, holčičko, vydej se touhle cestičkou. Už mi tady nebreč, tak prostě joby meč. Ale já nevím, kde mám ten meč. Kdo to má vidět? No, kde jsi byla naposled? Mladá Jaga, stará Jaga. To mi teda dal ten chleba, no nic, ale my to vyřešíme, že jo? Pojď. A tady mám telefonek. Zavoláme si. Tak, Mladá Jaga. Haló? Tady je Baba Jaga. Kdo je tam? No, ty mi voláš, ty víš, že jsem Mladá Jaga. Ty se neumíš představit? Když mě někdo... Co potřebuješ? Nazdar, prosím tě, Mladá Jago, mám tu takový problém. Mám tu Marii Morevnu, krásnou carevnu. Ztratila meč moci nejmocnější. Nemáš ho tam? Nemám. No, tak se mě hezky čau. Ahoj. Tak tam není, Mladá Jago. No tak zkusíme starou, no. Ale tím jsem dlouho nevolal, ale nevím, jestli mám v seznamu, já se podívám. Já se podívám. Máme Skin, City, Syrový, tolik Slováček, no ne, to nic. Stalin, no to smažu. A tady je stará Jaga. Volá. Mám telefon. Ano, tady stará Jaga. Stará Jago, tady je tvoje sestra, Baba Jaga. O, Babo, jak se máš? Mám se skvěle díky za optání. Jak se máš ty? Jo, dobře mám. No, teď píš, prosím tě. Mám tu takový problém. Maria Morevna, krásná. Poslouchám. Maria Morevna, krásná carevna, ztratila meč, moci nejmocnější. Nemáš ho tam? Meč? Ano, meč. Jak to vypadá? Jako meč. Prostě takový dlouhý. Já mám tady spoustu meče. Mečů, myslíš, dobře? Mečů. No, prostě takový dlouhý, ostrý, prostě meč, moci nejmocnější, ne? Je to ostrý. Dlouhý. Ano. Meč moc. Nejmocnější. Přesně tak. No to asi není tady. Aha, tak čau. To tak tam taky není, no tak já nevím, Marie Morevno, to já nemůžu dělat všechno. A my jsem vševědoucí, nebo toho tady já nejsem. To je jiný vševědoucí, já ne. Já jsem jenom Baba Jaga prostě. Když si vzpomeneš, že jde, tak já nevím, co bude nejlepší, když to nevím. Ale to prostě... Prosím vás, díváte si, vypněte telefony. To mě opravdu dovede vytočit tohle, opravdu, ale... Pardon. To je můj. Pardon, já jsem omlouval. Haló, Baba Jaga, prosím. Ahoj, Babo Jago, tak si představ. Když se neumíte představit, tak nevolejte. Čau. To jsou dneska volají, nepředstaví, jestli jak mám vědět, to volá, no, když to nějaký podvodník, prostě bude chtít.
Zase volá. Jako jsem... A když se nepředstaví, tak to zase položím. Zvednu, nezvednu. Se mi líbí baterka. Haló, baba Jana, prosím. Babo, jako nehraj si na to představování, my jsme kouzelní bytosti, my víme, kdo komu volá, kdo komu utírá zadek, my víme všechno. Tak tady nedělej drkoly a prostě já ten meč pošlu, mám ho tady a posílám ho dlouhou rukou. Čau. Čau. Ježiš, to byla dostrana. No tak Mario, Mario, všechno je to vyřešený, prosím tě. Segra to sem pošle dlouhou ruku, tak počkáme, no. No takhle. Oj! Co to je, lehči? Prosím tě, pošli mi tohle, to mi pošli. Ber to, ne? No rychle, beru, no! Já! Ale já nechci samopál moci nejmocnější! Nechci! Já chci meč moci nejmocnější! Já to říkám, já ti vylej za ten meč a ty ho vem do svý ruky. Pošli mi to, vaši dělá! Máně to půjde! Já chci moci nejmocnější, to nechci! Ještě se to já, Jo, tak tady je. No tak Maria Morevno, krásná carevno, už mi tady nebreč a hlavně vrať Kostějovi ten meč a všechno dobře dopadne. Už máš. Děkuju za ten meč. Byla jste vrátit meč, jo? To víš, že jo, babo. Meč si nechám a s Kostějem si to vyřídím jednou pro vždy. A tak Maria vyrazila na Kostějův zámek. Ještě uvidíme, jak to dopadne. Trošku se nám to komplikovat. Od Kostěje se dobře slouží, a to není problém. Jako teplý jídlo je dvakrát denně. Postel, všechno máme, je to přiřazený. A pak se Maria a Ivan ocitli v Kostějově předsíni. Ivane! Mario? Jo. Ivane! Ne. Mario! Jo. Ivane! Mario! Ivane! Mario! Ivane! Mario! Je? Mario, co tady děláš? Co já si dělám? Přišla jsem si pro tebe. Mám hlad, potřebuji, abys mi uvařil boršť. To je skvělý. Ne, to není vůbec skvělý. No víš, já jsem zrovna jeden boršť uvařil. Tak pojď s náma ke stolu. Kostěj bude mít radost, že máme návštěvu. Říkáš Kostěj? Tak právě proto jsem přišel. Abych si to s Kostějem jednou provždy vyřídila. Ale Mario, to nemůžeš. Ten meč ti do ruky nepatří, ovládá tě temnou silou. Ten meč musíš Kostějovi vrátit. Ne! Ten meč je můj. Já jsem nejmocnější paní. Ale proč? Proč? Protože to tak chci. Protože to tak chci a ty, Ivane, mi uhni z cesty. Co nebo? Kostěj.
chtějí strážce bran, na hradě mi vaří carevičiva, meč moci mi patří, jsem jeho pán. Nekrade ti duši, Mario, tebe se ptám! Tak co, Kosti? Tak co máš pocit, že jsi nesmrtelný? O duši se nestane, tu jsou ještě mám. Až zámu ti kosti, zameď se jim zám. Čuá! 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 Nedokážeš zabít kosti a klouby. Máme ty peče v trouby, kroupy a houby. Maria Morena, carevna, pije mi krev. Meč moci mi vrátí, řeší schvátí. Meč je teď můj, tvůj dávno už není. Kdo v ruce ho má, Odneslo se změní. Takhle si se zbraň, ale zůstala si sama. až zlámu ti kosti, vezmu si Ivan. Já jsem tady Kosti, já jsem tady pán. S tebou už je konec. Ty jsi jenom kmán. Meč je můj. Ne, meč je můj, Kosti! Umřeš. Ne, ne, Ztratíš duši. ne! Olízám tě, fuj ty prasa! Jdeme to! Tomáš! Pojď! Pojď! Ty jsi mi vytočila! A taky ručička! Ty jsi mi vytočila! Padla mi ručička! Teď mi vytočila! Já to tady zatočím! Tak to je všechno, co dokážeš! A sek! A nazdar, druhá je pryč! Tak prostě je nesmrtelný! Teď se ukáže, kdo je tady pánem! Myslíš? Já jsem Maria Morena, krásná carevna. A nyní zasadím poslední kardinální, terminální. Ivane, jestli mě zabiješ, staneš se taky Kostějem. Já jsem Maria, ne Ivan. Ale to je jedno. Ten meč! Ivan. Krev. Ivane. Ne. Ivane, řekni něco. Máš to z těla, Mario? Jsi nejmocnější na světě, tělo se vrší v mohyla, jsem samostatná kopila. Ale to já jsem vůbec nechtěla. Vem si ten meč a už ho nechci. Chci Ivan. Ivane, řekni něco. Ivane. Tak to u lidí bývá, že až když něco ztratí, tak zjistí, že jim na tom vlastně záleželo. Ivane, ty žiješ. Ivane, já jsem tak šťastný. Ivane, prosím, já jsem to všechno pochopila. Já jsem ten meč vrátila, já jsem se choval úplně hrozně, prosím, já jsem se choval úplně hrozně. Mám tě moc rád. Maria Morena.
vidím jeho zář, už nejsem sám. Řekni mi, kdo jsem, a já půjdu za nosem. Ty jsi můj muž zrcadlem, srdce svoje otvírá, směrem tobě do pořád, tady ani tam, já nebloudím sám, že dlouhý krám, nekonečný drahokam, ty jsi duši mojí, ty jsi duši mojí, ty jsi duši mojí, a tady konec, vážení přátelé, Ivan a Maria měli krásnou svatbu a měli spoustu dětí. Měli se dobře jedli, hodovali. No a vy, dík, že jste to přežili, že jste to vydrželi a kdyby jste měli chuť, ale pohoštění pro vás, zde pro vás. Ano, jsme moc rádi, díky, hrál vám Kirill Alexandr. A já jsem Lukáš Vyrušík, ahoj! No tak, to je všechno. Kdyby jste se chtěli sem jít podívat, prosím vás, máme tady nějaké sýry. Kdyby někdo z dospělých chtěl trošku vína, nebo odlevo, tak samozřejmě